jsem tak nějak koukal, se mi zdá rovně, no. Ale teď fouká od fotky, Teď fouká jako tamhle od toho, jako na tyčku. Tak to tam hodí. Ne, na tyčku ne. Mým říznem ne. Ještě kolečko. Ty jo. A ono drží, když si za něj prostě tam jakoby postaví proti nějak. Tak jo? No. Tyva, a hned šel, hned. Jo, dobrý. No, už jo. Ale brzda se vy to. Strejda, tak pojď! Učíš jo? No ale, teď jsem tě našel teprve. No, fouká dost. To tam jde normálně úplně. Tam jde úplně nahoru. Teď funí jako blbec. Bude to ovládat, si to dokážu. Kroutí se to, když tomu dáš plnej, nebo když tomu dáš plyn? Ne, vůbec. Je to prostě čumákem úplně nahoru. To je krásný.